Ahoj, zdraví vás krafáka. Tohle vobra vedle mě asi nejde přehlídnout. Tohle monstrum vedle mě se jmenuje MSI MPG Artemis 323 CQR a je to 31,5 palce velký herní monitor s prohnutím, který vás doslova pohltí. Zepředu samozřejmě kromě obrovský obrazovky toho není moc k vidění. Až teda, jestli vidíte, tady je takovej kroužek malej. Já jsem si původně, když jsem to vybalil, tak jsem si myslel, že to má zabudovanou webkameru. Nakonec jsem zjistil, že to je světelný senzor, pomocí kterého se automaticky reguluje jas. Což je hodně užitečný, protože když hrajete dlouho do noci, tak jako úplně nechcete, aby ten monitor svítil na maximální jas. Takže ten monitor vám nevypálí oči, má automatickou regulaci a je to rozhodně hodně příjemný. Co mě taky potěšilo je, že ten monitor má teda matnej povrch, čili žádný lesklý odlesky. Musím se přiznat, že tohle je můj první prohnutý monitor. Myslel jsem si, že to je taková frajeřina, ale má to něco do sebe. A po pár týdnech, co jsem tenhle monitor měl na stole na testování, se mi bude vracet hodně těžko. To prohnutí je 1000R, což znamená, že křivka je po tvaru kruhu s poloměrem 1 metr. Jo, čím je vyšší číslo R, tím je monitor míň prohnutý. No jak jsem říkal, že mě ten monitor pohltil, tak to je vlastně proto, že lidský oči vidí asi v rozmezí 210 stupňů. Je to vlastně náš field of view. No a když vezmu velký monitor a zakřivím ho, tak do toho zorného pole dostanu víc obrazu z toho monitoru a taky méně rušivých prvků z okolí. Plus jako příjemný vedlejší efekt taky vznikne to, že když se chci podívat na nějaký kraj monitoru, když se něco děje na jedný ze stran monitoru, tak moje oko nemusí dělat tak velký pohyb, čili se vám oči méně unavují. Zajímavou vychytávkou je tenhle ten držák kabelu myši, který si můžete připevnit jak na levou, tak na pravou stranu, úplně jednoduše. To tady zacvaknu, samozřejmě stejný díry jsou i tady na druhé straně. A myslím si, že takhle to dává docela dobrý smysl, protože nemusím mít na stole pak nějaký samostatný tenhle ten držák a nepřekáží mi nikde. Já mám ho takhle hezky přidělený na straně toho monitoru. A druhou vychytávkou, která si myslím, že dává taky hodně smysl, je držák na sluchátka. Vysunu, mám ho tady na straně, úplně jednoduchý kousek, můžu si na něj pověsit sluchátka, já doufám, že ho vidíte a nemusím řešit, kam odkládá sluchátka, spousta lidí se dává takhle nahoru, že ho, na monitor, pak to tady máte umaštěný a špinavý a tady si to můžete hezky pověsit a máte klid. Obnovovací frekvence u tohle drobečka je 165 Hz, takže plynulost je zaručená, plus doba odezvy je 1 milisekunda, takže údaje, který u herního monitoru určitě chcete. Jo, ale úplně jsem zapomněl na rozlišení. To je 2560x1440. Čili je to víc než Full HD, ale není to zase 4K, takže to nedělá takovej nárok na výkon grafické karty, aby vám hry zvládala i v pěkných detailech. Je to zase víc než Full HD a myslím si, že na tohle velikost toho panelu je to akorát rozlišení. No a není to úplně všechno, co ten monitor nabízí, když němu připojíte Xbox nebo PS-ko a máte 4K výstup, tak ten monitor ho umí přijmout a sám si ho downscaluje na jeho nativní rozlišení, takže máte lepší obraz. A taky má třeba zabudovaný zaměřovač, který chytře mění barvu podle svého okolí, takže ho nikdy nestratíte z pohledu. Ovládací prvky toho monitoru jsou tady sice vzadu, kde si můžete spustit přímo na monitoru jeho OSDčko. Nicméně ten monitor se umí pomocí USBčka připojit k počítači a můžete používat standardní aplikaci, kterou můžete ovládat pomocí myši a klávesnice. A můžete mít i tam přiřazený klávesový zkratky na různý profily, takže i během hraní jenom zmáčknete klávesovou zkratku a monitor se vám přepne do požadovaného profilu.
Já jsem vás ještě nevzal dozadu, protože i tady jsou věci, na které se můžeme mrknout. Kromě teda tohohle loga krásného, který vidíte, že je podsvícený, je tady i tenhle ten pruh, který je taky plně RGB podsvícený. Všechno to podsvícení můžete kontrolovat v té aplikaci, můžete si ho přizpůsobit, jsou tam různý profily, můžete dělat různý efekty a tak dále a tak dále. Vidíte, že tady je masivní noha, díky který nejenže ho můžete ten monitor posouvat dolů a nahoru, můžete ho i naklánět v úhlu samozřejmě, ale to jsem u mnoha monitorů, respektive já jsem to ještě u žádného monitoru neviděl, můžete ho i natáčet takhle doprava a doleva, což se může někdy docela dost hodit. No a jsme na konci. Já vám děkuju za pozornost, samozřejmě budu rád, pokud nám dáte palec k tomuhle videu, více informací najdete samozřejmě v popisku a taky budu rád, pokud nám do komentářů napíšete, jestli máte prohnutý monitor a jak vnímáte ten rozdíl mezi tím plochým a tím prohnutým, protože pro mě to byl teda moc krásný zážitek, musím říct. Tak jo, loučím se s váma a těším se u dalších videí na viděnou. Ahoj!